Hezké odpoledne. Naším hostem je tentokrát náměstek Pardubické primátorky Martin Bílek. Dobrý den. Dobrý den. Pane náměstku, Pardubice teď uvažují o změnách v parkování na pardubických sídlištích. Je to jasné, je to z toho důvodu, že aut je tam mnoho a míst málo. Jaké jsou možnosti řešení? Jaké jsou cesty k nápravě situace? Tak možností řešení je několik. My asi primárně v současné chvíli hledáme cestu, jak ty sídliště trošku uvolnit od aut a myslím si, že optimálním řešením, aspoň z mýho pohledu, by bylo systém parkovacích domů, něčeho takového, kde v podstatě na malé ploše nebo na relativně malé ploše můžeme udělat několik, několik, pater, několik pater parkování. Vy buď to zadáte, nebo už jste zadali vypracování dopravní studie, která by měla ukázat, kolik vlastně tam těch aut parkuje a jaké tedy jsou možnosti řešení. Lidé se ale samozřejmě také obávají, že dojde i ke spoplatnění parkovacích míst a k parkování na karty. Jak daleko k tomuto kroku je v současné době? Tak já bych tyhle kroky, co se týče s parkování vůbec v tuhle chvíli nechtěl předjímat. Vy e, jste se ptali, jestli budeme zadávat studie. Já v současné chvíli e, vedu jednání s představiteli e, Univerzity Pardubice, konkrétně s dopravní fakultou. E, Nabízí se velmi zajímavá možnost zadat to studentům v rámci ročníkových nebo diplomových prací, e, aby nám s tím pomohli, aby do toho vnesli možná e, trošku nějakého modernějšího, říct, i takového mladého náhledu na tuhle tu věc. Takže to je jedna z možností, že to skutečně uděláme v souvislosti s dopravní fakultou. Jiný krok je samozřejmě zadat to někomu, kdo se tím primárně živí. Vůbec v tuhle chvíli bych nechtěl předjímat, jak to dopadne, co se zjistí, jaký budou navržené řešení, jestli se bude spoplatňovat parkování nebo vůbec auta na sídlištích nebo ne. To je, myslím, velmi předčasná otázka. Máte nějakou časovou představu, kdyby k těm změnám v parkování na sídlištích mělo dojít? Ptám se na to proto, že třeba stavba parkovacích domů něco stojí a rozpočet města, alespoň pro letošní rok, je docela našponovaný a v příštích letech to možná nebude o mnoho lepší. Uh, zkusím odpovědět nejdřív na to druhý. Já si určitě nemyslím, že parkovací doby, domy by mělo stavit město. Uh, pokud parkovací domy a ano, já si myslím, že to je správná cesta, nebo jedna ze správných cest ale chtěl bych, aby to bylo tak, že město vytvoří podmínky pro soukromé investory, aby vytvořilo parkovací, parkovací dům a dělalo si na tom svoje podnikání. Co se týče té tý první části vaší otázky, ta časová posloupnost, pokud se dohodnou na dopravní fakultě, tak si myslím, že tohle to bychom mohli mít vyřešený během příštího roku a pak bychom začali dělat v podstatě na základě závěrů té studie, bychom mohli dělat nějaké další kroky. Dobře, děkuji za rozhovor. A s vámi zase příště na viděnou.